Dobrý večer. To je, co gong? Jak to funguje? Chtěl jsem všechny přivítat a poděkovat, že jste vážili cestu. Budeme řešit chvíli osvětlení. Jestli takhle na sebe uvidíme nebo neuvidíme, pak budeme řešit vzduch. A možná přijde i na to téma. Teď mi Věra dávala nějaký mikrofon a říkala, že tam je ochrana proti vytržení. Tak doufám, že máte taky zapnutou ochranu proti vytržení. Potřebujeme to všichni, abychom se chránili před vytržením a zůstali pěkně zakořeněný a zakotvený. No, já jsem o tom dost jako uvažoval. Tohleto téma navrhovala Zuzka, co se asi, jak je to dneska s tou duší v tom digitálním světě. A je fakt, že je to téma, který asi je dost široký a asi nám nezbyde, než se dotknout toho, jakým způsobem ta duše v tom digitálním světě teda trpí. Že jí to moc vlastně nevyhovuje. Už jenom, myslím, protože není ta duše digitální. Myslím si, že jestli je něco digitální, tak je to spíš ego. Jo, pokud bychom vlastně srovnávali duši a ego, bychom možná s určitým překvapením, nebo možná ani ne s tak velkým překvapením, časem zjistili, že duše má spíš charakter analogovej, je taková jako kontinuální a právě to digitální, který je takový jako v něčem ostrý a v něčem tvrdý, je opravdu víc jako náleží tomu egu, když ještě navíc, jako, jak říká Anna Hogenová, ten digis, jo, je vlastně ten prst, jako, který jako víc ještě je to jako ukazuju někam a říkám, tam to je, jako, ne jako tady. Jo. To by říkala spíš ta duše. Já se pamatuju, že když jsem začal studovat Junga, tak mě první, čím mě natchnul, protože když jsem studoval vlastně tu psychologii, tak já jsem tam naivně myslel, že budeme studovat jako psychologii ve smyslu nauka o duši. Aspoň takhle to na mě dělalo dojem, jo? Že psychologie je jako nauka o duši. Tak jsem zjistil, že to je nauka o statistice. A když jsem pak zjišťoval, že jako když se ptám na tu duši, tak jsem tam jeden z nejtrapnějších vůbec jako lidí, tak jsem z toho byl fakt trochu zaražený. A pak najednou čtu toho Junga. Jung říká, pokud zkoumáme duši, tak první, na co budeme narážet, je to, že z duše nemůžeme vyjít ven. My zkoumáme duši uvnitř duše. A to je velký omezení. Když někdo zkoumá hmotu, myslí si, že hmota je někde mimo něj, jo, tak on může si myslet, že je to jako objektivní, zatímco v té psychologii pořád narážíme na to, na ten subjektivní faktor, na tu ohromnou tendenci něco jako objektivizovat, ale vlastně ta je dopředu marná, tahle snaha. Takže nám vlastně nakonec nezbývá, než pracovat nějak s tou subjektivitou a nějakým způsobem teda si myslím já, že celý to je, kdyby se to hodně zjednodušilo, o kultivaci prožívání. Jo, protože nám zpočátku se jako nezdá, že prožívání je něco, s čím bychom mohli něco dělat. Prostě to je debil, tak jsem nasranej, že jo? Ne? No. A teprve po mnoha a mnoha zraněních a bolestech mohu začít zjišťovat, že to tak jako nemusí být, jo? Že ano, třeba to je debil, co já vím. Připustím, mně se to takhle jeví, já nevím, jak on to má, ale mně se to jeví takhle. A už tím říkám, že mně se to takhle jeví, jo, někomu, když mám ochranu před vytržením, tak se mi to třeba ani nejeví takhle. No a takže vlastně, jakoby, když se podíváme znovu na ty rozdíly, protože tomu se dneska budeme asi nejvíc věnovat, tomu rozdílu mezi tím digis, tedy který jako ukazuje směrem ven a vlastně rádoby to ego, já občas říkám, v poslední době se mi to zdá jako smysluplný, jo, na to upozornit, že my jsme lapení do té lidské formy, už ty indiáni na to upozorňují a říkají, když se podíváte na člověka, který je malej, jako dítě, takzvaný, že jo, což ještě tenkrát vím, že mě to zaujalo a občas to zdůrazňuju,
že nám opravdu ještě citovali z těch knih, kde říkali, pokud chcete pochopit duši, psychiku dítěte, pak zkoumejte psychiku psychopatů. Dítě rovná se psychopat, jako jo. Takhle ještě nás to učili. Mně to bylo divný už tenkrát. Už jsem dokonce měl jedno dítě doma. A spíš já jsem si připadal jako psychopat. Jo. A je to pravda? S tím dítětem? A psychopatem. Ne, já si myslím, že to je právě ta projekce. Že psychopat se setká s božstvím a jediný, co může udělat, uvidět v něm sebe sama. Že jo? To znamená psychopata. Jo? A proto ho takhle jako označí. Jo? Ale jinak bych řekl, že když jako skutečně vnímáme dítě, tak vnímáme skutečně spíš to božství a velkou nelinearitu, vlastně komplementární bytost, která je schopná řešit mnoho věcí zároveň. A to velmi svobodně. Jo? A překvapivě, jo? Pro nás jako překvapivě. Já se pamatuju dodnes na to, vím, že je to taková blbost, jo? Ale já jsem byl v takové ulici, která byla jednosměrná, a jezdili, bylo tam asi 40, jo, prostě tam ty auta jezdili ještě pomalej, protože si tam furt hráli děti na svých silnici, že jo. A takhle jel takový chlapík, zpomalil hodně, ty děti, co si tam hráli s tím míčem, takhle šli na ten chodník, on měl otevřený ty okýnka, takhle projížděl kolem nich a jedna holčička, taková 4-5 let, jo. Takhle měli ty v obličeji asi v té stejné vejšce, jako. Mu řekla, no, ty jsi nějaký uspěchaný. Já myslím, že ona měla pravdu, jako, že vlastně ona vnímala tu vibraci, jo, ve který on byl. On sice jel pomalu, ale jinak jel strašně vlastně rychle. A proto ty děti umějí řešit spoustu věcí pro nás kreativně, jako tvůrčím způsobem, velmi často překvapivě právě, proto často. Že ta výchova spočívala spíš v tom, co nejdřív z nich udělat ty roboty, aby jako se zařadili do toho našeho světa, že jo, a tak jako nepřekáželi tou svojí jako nestandardností. A tak mně někdy to přijde, že když bychom chtěli dobře chápat, jako jak vlastně funguje ego, tak bychom si měli lépe uvědomit to, co už si těžko uvědomíme, když jsme v tom egu. Že už jsme si na to zvykli, jo. My to můžeme vidět u těch dětí, že ty ještě jako trpí. My tohle už máme za sebou. To? My už jsme jako disociovaný vlastně. Takže nám to přijde v pohodě, že jako to je takhle. Takhle to je, no. On to říká někde ten Krišnamurti, on má podle mě jeden z nejlepších příkladů, když přijde to dítě jako vlastně očarovaný kouzlem, protože uvidělo bytost, která lítá. To dítě ví, že je svědkem zázraku. S tím přijde za těma rodičema. A rodiče řeknou, to je pták. Ptáci lítají. A to je ta redukce. Jo? Kdybychom chtěli pochopit, jak funguje ego, ego vlastně redukuje skutečnost. To je jako to, co dělá. Jo? Něco, co je vlastně jako mystérium, něco, o čem vůbec nic nevíme. A to některý z nás tady nejsou prvně. A stejně o tom nic nevíme. Nic. A dokonce ty, kteří už to trochu líp chápou, tak chápou aspoň i to, že o tom nikdy ani nic vědět nebudou. Protože to je mystérium. Je to takový tajemství, který mysl vůbec nedokáže proniknout. To dítě má na tom mystériu ještě účast. Než začnou vznikat ty redukce. A postupně vznikají. Já mám rád ten příklad, který uvádí pan Kostka, že jo? A v poslední době ho někdy používáme terapeuticky, zatím teda skoro bezvýsledně, že říkám, právě když se na to zkusíte podívat, jo, pokud někdo je schopen si to opravdu představit. Ta digitalizace vzniká celá někde od úrovně té první abstrakce od té reality, to znamená té matematiky. Matematika, když bychom si ji hodně, hodně zjednodušili, tak jedno ze základních tvrzení je, že jedna a jedna se rovná dvě. Že jo? Spochybňoval to někdo v první třídě? Pamatujete si někdo na sebe, že vám to bylo divný? To už jsme byli dost redukovaní, že jo? No, to už jsme si ty otázky nekladli, jo? A ten pan Kostka říká, víte, já ten vesmír zkoumám už dlouho a já jsem zatím nenašel dvě stejné věci.
ani dvě sněhové vločky nejsou stejné. Tak jak může jedna a jedna být dvě? Až mi najdete ve vesmíru dvě stejné věci, tak já připustím, že jedna a jedna jsou dvě. To je pan Kostka, který se vrátil zpátky ke svému božství. A on ví, že to je kravina. Že to není pravda. Jedna a jedna nejsou dvě. Protože jedna a jedna neexistují. Ale stačí redukovat a už to jede. Jo? Když jsem začal studovat typologii od Junga, tak prostě právě proto já jsem ho měl vždycky tak rád, protože ano, on vám taky říká podobné blbosti jako všichni ostatní, ale upozorní vás, že jsou to blbosti. Jo? A proto říká, ano, dobře, budeme se tady zabývat teda typologií, ale zabýváme se typologií uprostřed světa, kde ani jeden člověk se nepodobá druhýmu. Ani jeden. Ani jeden není stejný jako druhý. Ani podobný mu není. Nikdo neví, v jakém světě žije druhý člověk. Jo, manžel si myslí, že ví, co je jeho manželka. Manželka, ta si to nemyslí, ta to ví. To je ještě horší. Ale ve skutečnosti to netuší. Neví, v jakém světě se ten člověk pohybuje. A teď ten Jung říká, víte, my nežijeme ve světě, ve kterém existují psychologické typy. Žádný typ tady není. Jsou tady jenom originály. Ale trošku od toho budeme abstrahovat. Malinko. A už typologie perfektně funguje. A už máme myslivý typ, a citový typ, a introvertní typ, a extrovertní typ. Už to najednou máme. Jenom trošku jsme abstrahovali od té jedinečnosti. Jo? A to je vlastně ten rozdíl. Ten rozdíl je v tom, že znovu to budu jako zdůrazňovat a opakovat. Ego redukuje skutečnost na vzorce, který s tou skutečností už nesouvisejí, ale vytvoří matematický modely například a jiný modely, nejenom matematický. Jo. Spoustu různých modelů a ty perfektně fungují. Ale my si já se pamatuju, když jsme vedli první debaty o MP3-kách, že jo, s muzikantama. A muzikant říká, to nevadí, jako, že se to trošku jako zmáčklo. To ucho to neslyší. Já jsem říkal, ale ta duše to ví. To ucho to neslyší, ale ta duše to ví. To je ten rozdíl. Jo. Proto vlastně narážíme na tenhle ten problém, na tuhle tu potíž, ve který řekněme, že jako můžeme konstatovat, a je to nepříjemné konstatování, že vlastně postupně my žijeme v době, ve který ego nabírá ohromné množství jako energie. Dokonce i lidi, kteří jako nejhorší typ egoismu je, myslím, takový ten, co si myslí, že už jako není egoista. Jo? Tohle už já jsem překonal, jo? Tohle už já mám za sebou. Tohle už já nedělám, tohle ne. To jako ty jo, takhle, ty ostatní, to je, teda máte pravdu, no, ale já už ne, jo. Jako nemyslete si, že ego je nějaký, jako, jak bych to řekl, jako banální protivník, vůbec ne, jo. To je prostě, jako, co se týče IQ, myslím, je na tom mnohem líp, než všichni, jako tady, co jsme dohromady, jo. Protože když si budete chtít představit, jako co je vlastně za touhle energií, tak je to, co ten vesmír už ví. Ani ten vesmír tady není poprvé. On taky jako už se několikrát opakuje. A všecko, co se naučil, je zásobárna vědomostí, kterýma disponuje ego. To všechno ví. Jak říkám, to není jako malej, slabý, banální protivník. A on taky velmi dobře ví, že když tu bytost trošku redukujete, stačí malinko. Jenomže třeba si myslí, že tohle je její talířek. Ta holčička, 3-4 letá. To stačí. A už jí má. To už je její talířek a z toho nemůže jíst nikdo jiný. Protože ona tam má králíčka. Na tom talířku. A to stačí. Už tahle redukce je první z celý řady mnoha dalších, kterým ty lidi jako budou podléhat a postupně vlastně redukují celý svět na to, co, v čem žijeme my, že jo? Teda můžeme tomu klidně říct jako digitální realita a zdá se, že dokud to nepochopíme, tak to bude muset gradovat. Jo? A nevypadám zatím, že když se tak koukám na tu realitu, že bychom to chápali. A kdyby jsme to chápali, tak to musíme okamžitě opustit. Okamžitě, jo. Před
5-6 lety vylovili velrybu, která měla v břiše 40 kilo igelitu. Kdyby jsme nebyli pod nadvládou egoismu, tak okamžitě přestaneme vyrábět igelit. Okamžitě. Hned. Ta zpráva je jasná. Velryba má v břiše 40 kilo igelitu prostě. Ona ho nevyrobila. Ona neví, co jinýho s tím má dělat. Jo? A my řekneme, no je to hrozný. Ale jako pokračujeme dál, že jo, prostě podél bílých skal. Já jsem právě nedávno měl nějaký zážitek, tam jsem si to strašně silně uvědomil. A i mě to samotného fakt, jako musím říct, překvapilo. A říkal jsem si, že bych to nejradši tady neříkal, ale to prostě nepůjde. Já jsem viděl takový film, o kterým všichni říkali, jaká je to kravina. Jo? Mirka Spáčilová tomu filmu dala 0. Já jsem si říkal, to je si Mirka Spáčilová. Tomu dala 0, tak to by mohlo být zajímavý. Jako on, já jsem už jednou ten vtip říkal, jak ten herec, jo, umírá po celoživotním jako práce a kariéra, něco všechno, pak teda umírá, odchází. Teď mu před očima běží ten film, že jo, toho jeho života. A najednou se objeví Mirka Spáčilová a řekne 40%. Tak tady dala 0. Jo. Ten film se bere Indián. Jo. Je to... já jsem vůbec, mě nenapadlo by, že bych na to mohl jako jít a i co mě stačilo, co jsem o tom jako slyšel a pak mi ten trailer. Vím, že mě tam něco jako velmi zaujalo a něco mi přišlo teda, bože můj, co to jako je. Prostě taková jako velmi typická, asi jako česká taková produkce. A teď to najednou bylo na Netflixu, že? Tak jsem si říkal, hele, Indián, koukneme na to, si. Dáme si trošku jako jednoduchý banality. No jo, jenže on ten film vlastně, jako vynechám úplně celý příběh, i když si myslím, že je v něčem jako zajímavý, ale tam je ta esence toho indiánství. Proto Mirka musela dát 0. Protože ego musí dát 0. Protože musíme znehodnotit všechno, co tam je. Je to strašný. Herci neumějí hrát, prostě neumějí napsat scénář, režisér to neumí natočit. Je tam product placement, já nevím, co tam všechno je. Je tam prostě přesně ten hnus, ve kterým žijem. A kromě toho je tam Indián, který se u toho vevnitř jako octne a není ještě přeprogramovaný. A jasně to pojmenovává. Tohle je tak, tohle je tak, tohle je tak, tohle je tak. Ne jako, počkejte, ono to není tak jednoduchý, tyhle otázky jsou velmi komplikovaný, víte. Ono je to hodně relativní. Není to relativní, je to sračka. A ten Indián řekne, je to sračka. Nevidíš, že ti lže? Ty nevidíš, že tvoje žena před tebou něco skrývá? Ty to nevidíš? Jak to, že já to vidím? Ty to nevidíš? Jasně, že to vidí, protože je to Indián. A já jsem vlastně kdysi napsal takovou knihu, že jo, protože mě to bylo jako divný, už asi 30 let je mi to divný, jak to, že ve snech moderního člověka se prostě objevuje Indián, který mu ukazuje cestu. Ale to není jeden případ. To nejsou ani dva případy, to je fenomén. Jo? Mám stovky takových případů. A vím, že i ten Jung, že jo, má ve svém snu, v jednom z nejsilnějších snů, který popisuje, je někde na kopci s Indiánem a dole jede nějaký hrdina, že jo? Pro něj prostě, já nevím, ke komu bych ho přirovnal, Siegfried, že jo? Něco jako vrchol vývoje prostě ducha, Siegfried. A on s Indiánem uvolní kameny, zavalej Siegfrieda a ještě se jdou přesvědčit, jestli je fakt mrtvej. A víte, co je na tom nejšílenější? To, co se děje Evropanům, že jo? Přesně, ten Indián jim říká jednoduchou zprávu. Rizí a jednoduchou. A mozek Evropana se probudí a řekne, já nechápu nic. Jak já můžu s Indiánem zabíjet Siegfrieda, když Siegfrieda obdivuju a miluju? To je rozpor, že jo? To je rozpor toho Evropana. Dokonce Jung byl takový jako poctivec, že řekl, jestli tohle nepochopím, tak musím zabít sebe, protože jako to nejde. Jo, on byl, proto byl tak zajímavý, jo, protože on to jako, pro něj to nebyla hra, jo, intelektu. To byla jako opravdu bytostná záležitost. Takže když tohle to já jsem pozoroval, říkal jsem si, to, proč se těm lidem zdají ty sny? Proč k ním přichází ten Indián? Co jim to jako přináší? Jo?
pak mi říkala jeden z neuvěřitelně zajímavých případů, přesně tam to bylo vidět, jo. Tam se tam, myslím, i uváděl v té knížce. Mě vyprávěla jedna Slovenka, říkala, tak jsem měla sen, ve kterém prostě přijdu do kuchyně. V té kuchyni, na místě mojí matky, stojí Indián, šaman. Ještě ten z toho, jestli jste viděli Tanec s vlky, že jo, tak tam je ten šaman právě, ten, co tam hraje. A tam je ohromně zajímavý, podle mě proto to tam dali, do toho snu, protože tam je moment, ve kterém ten Evropán se snaží domluvit s těma Indiánama a každý mluví jinou řečí. Takže furt nemají tu kalibraci vlastně, jo, jako na čem by se domluvili. Až ho napadne toho bělocha, že ten bizon, jako jo, bizon, přece máte bizona, ne? A on, ta tanka. Jo? A tam je ten první moment, na kterým se jako oni domluví. No a ona přijde do té kuchyně, tam stojí tenhle šaman, ona se směje a říká, ta tanka, jako. A on, žádnej ta tanka, prostě, jo. A raz, dva, tři, takhle jí tam prostě. A ona říkala, on každou větou, kterou řekl, snímal jeden závoj iluze za druhým. A padaly ty iluze a já jsem jenom, aha. A najednou jsem jako chápala všecko. Všecko jsem chápala. Pak jsem se probudila a nechápu nic. A říkám, a co ti říkal? Já nevím. Jo. A to je ten vláš, to je ta naše situace. Jo. Přichází Indián, sděluje nám jednoduché věci, tak jednoduché, že naše ego to nemůže akceptovat. Protože právě, jo, to musí přece nějak zpochybnit. No, tak já jsem viděl tady ten film. Dost se mě to jako dotklo, ale to jsem ještě nevěděl, jak se mě to dotklo. Jo. Protože pak jsem šel tak jako spát, říkám, hele, to musím tomu Jardovi říct, on tam hraje takovou malinkou roličku. Musím mu říct, člověč, já nevím, co. Zřejmě to je ten odpor vůči té ryzosti, jo, který se tam jako projevil v tom, že musel být ten film takhle odmítnutý. A teď spím a najednou se mi prostě zdá, že jedu vlakem s mojí matkou a s bratrem. Jako jo. Jedeme vlakem a za těma oknama se míhá ta krajina. Vlastně jak to tak v tom vlaku bejvá, jo? Jak to vás to jako trošičku hodí do té lehké psychedelie, jo? Že tam běží ta matka, jo? Ona tam jako vlastně najednou na vás může i sahnout. A já těmhle dvěma lidem říkám, ještě jsem to vůbec nepochopil ten sen, jo? Ale já jim říkám, já jsem tady nebyl 2000 let. 2000 let jsem nebyl na téhle planetě. Když jsem tady byl naposled, tak náš vztah s Matkou Zemí byl neuvěřitelný. Byla to láska, byla to úcta, byl to respekt. Bylo to naplňující. Naše duše kvetly, jak jsme se milovali navzájem, jaká úcta panovala navzájem. Každý závan větru nesl poselství ducha. Já jsem pak na to koukal z té druhé strany a říkal, čím dál míň jsem tomu rozuměl, čím dál míň jsem to chápal, čím dál míň jsem věděl, proč se sem ty lidi rodí. A dneska to nechápu vůbec, kvůli tomu jsem se sem přišel podívat znovu, protože jsem si říkal, ty vole, co tady děláme? Jsme se narodili, aby jsme konzumovali, stáli ve frontách a prodávali prostě svýho ducha. To je ten důvod. To říkám těm svým příbuzným v tom snu. Přiznám se, že jsem se u toho rozplakal, protože jsem říkal, to je strašný. Strašný. A my tady chodíme a říkáme, je to blbý, no. Škoda. Rozumíte, jo? Jak silný je ten rozpor. Jak ohromně silný je ten rozpor. Do čeho jsme se dostali. A my tady mluvíme o tom, co dělá duše v digitálním světě. Co by mohla dělat. Trpí. To je všechno. Takže to je jedna část toho sdělení, ale víte, ono utrpení nevadí, když má nějaký smysl. A tady je ta otázka, že jo? Ta otázka je podle mě dost podstatná. A já si myslím, to bych chtěl vlastně dneska říct, že a chtěl bych na to jako upozornit, že my, kteří jsme vězni mysli, díváme se na svět a něco si myslíme o něm. Ale to neznamená, že mu rozumíme. My nevíme vlastně, proč se to děje. Ano, my můžeme říct, podívejte se na nás, co tady provádíme. Jo? A provádíme to furt. A mohli bychom teda říct, tak jsme asi špatní. Co? Asi jsme špatní lidi.
Asi jsme nějak jako pomílený, nebo co se to s náma stalo. Ale to není jako to, co by dávalo smysl. Když se ptáme na tu duši, tak musíme říct k tomu něco daleko, daleko, daleko podstatnějšího. A na to bych chtěl dneska zaměřit co nejvíc tu pozornost, protože já si myslím, že to je klíč. A bohužel nejhorší na tom je, že zase na to budeme koukat skrz tu mysl. Protože my to jinak neumíme, jo? Protože jsme v té redukci. Ale zkusme si představit, protože tady se hodně vlastně, to, co tady hodně jako je, jsem to dneska říkal té jedné klientce, která se odstěhovala taky do Příly, říkala, já už nechci, já nemůžu v té Praze být prostě, jo. A říkala, strašně moc mladých lidí tam odchází, kupují si nějaký maringotky a nějaký boudičky a prostě jenom tam jako jsou, jenom že tam jako jsou, už nechtějí být v tom městě, jo. Já jsem říkal, to je dobře, protože v tomhle světě strašně chybí kalibrace. Myslím kalibrace v tom smyslu, kde teda je ta ryzost, jako. A oni nakonec nám zůstanou aspoň ty stromy. Aspoň ty stromy nám to budou moct říct, když se jich zeptáme. Když budeme umět se jich zeptat. A vlastně mě velmi oslovil ten Hawkins. Já jsem teďka celý léto vlastně studoval tu jeho knihu Vzestup po úrovních vědomí. A on tam říká jednu takovou věc, která právě, když se na ní podíváte z pohledu mysli, tak nepochopíte, co on říká. Pokud se na to zkusíte podívat z pohledu duše a srdce, tak by vám to mohlo hodně pomoct. Teda mě to pomohlo jako velmi. On říká, že stvoření a evoluce je totéž. Já jsem si nejdřív řekl, ty jo, dobře to řekl. Jako. No, pak to čtu dál a na jiném místě. No a to proto, že stvoření a evoluce je totéž, tak právě proto tohle a tohle. Jo. A když už to tam říkal asi po šestý, tak jsem si říkal, ten chlap to musí myslet nějak vážněji, než to vypadá. A pak se nad tím zkuste ne zamyslet, ale zkuste rozjímat, co je stvoření a co je evoluce. A proč, třeba já jako terapeut, jako nejčastěji slyším tuto větu. To, co jsem tady teď řekl. Jsme v hajzlu. Došli jsme na konec cesty. Na světě jsou jenom debilové a roboti. A jak v tom světě mám žít? Základní otázka většiny lidí, co dneska tady žijou. Jo, nemá cenu se bavit o tom, že to celé vzniklo na základě našich souhlasů. My sami se na tom podílíme. A my sami jsme řekli ano. Jo, když jsme přijímali tuto existenci. A teď říkáme, jaký hnus to je. A ten Hawkins jde tak daleko, že říká, stvoření je evoluce. A my, a to naše ego, je tak bohorovný, že by snad chtělo ještě jako kritizovat to stvoření. Chtělo by říct, jo, já to mám hodně rád, Jarda to vždycky cituje. Vědecký článek má název Slunce se nechová tak, jak by mělo. Hoho. My to totiž víme, jak se má chovat slunce. Matka už se nám mstí, planeta už se mstí. Jo, jako nevíme o tom vůbec nic. Jediné, co o tom víme, je, co nám říká naše věda. A možná bych teďka, ještě, než se k tomu vrátím hlouběji, jo, k této otázce, tak bych chtěl říct ještě jednu věc. Abychom si to zkusili představit v tom kontextu, který momentálně je hodně narušený. A mluvil jsem o tom s jedním indiánem a on mi říkal, jo, hele, já to vidím úplně stejně. Jo. Mě totiž zaujalo, jednou jsem někde čet u alchymistů, že když se srdce obrací k Bohu, tak vzniká umění. Když se srdce obrací k hmotě, tak vzniká věda. A indián říká, jo, takhle to je. A velmi zajímavý je, že mezi tím je filozofie, která sahá do obou těchto oblastí a ona je harmonizuje. Aby se nestalo, že umění skončí u nějakého lunetismu a ulítne se od reálu, že jo? Někoho už nezajímá jako realita. Mě teďka říkala jedna paní, já nevím, můj táta vždycky byl takový racionalistický. Teď říká, že nás všechny vyléčí. Kouká do nebe, tam na ně kouká Ježíš. Raketou poletíme na Mars. Jo? To už je jako trošku překompenzované. Já jsem říkal, nechte to chvilku bejt. Ono se to časem srovná. Jo? Potřebuje i takovýhle výkyv, aby ten rozum malinko jako nasál nějaký kyslík. Že jo?
Takže na jednu stranu tady hrozí lunetismus, na druhou stranu hrozí to, co se děje, přesně co se stalo nám, že vlastně to srdce se obrací jenom k té hmotě a budou vám lidi argumentovat vědou a budou říkat, ale vědci říkají tohle, ale věda říká tohle, věda nám tvrdí tohle. Dejte nám důkaz, že to tak není. Jo? To je to, co se stalo nám. Uvízli jsme vlastně v té hmotě, ona nás vlastně jako v tomhle smyslu jako docela slušně jako uspala. Protože tam jako, a já jsem vždycky říkal, ona, a co je to jako filozofie vlastně, že jo? Podívejte se na dnešní pohled na filozofii. Jsou to stejný tlučhubové, jako támhlec prostě někde v tom parlamentu. A ještě melou o ničem. Tyhle ty aspoň chtějí tu moc. Aspoň nám chtějí okrást pro nás o nějaký kompetence prostě. Jsou to ty zastupitelé, takže nás tupí zas a zas, že jo. Zastupitel prostě, jo. A tupí a prostě. To je jeho práce a dělají dobře. Nemůžete mu to vytýkat prostě. Takhle se rozhod. To je cesta, kterou se vydal. Ale ta filozofie, ta skutečná filozofie má být vlastně, že jo, my jsme teďka zažili, to je fakt jako, musím k tomu ještě dodat, jo. Jarda Dušek a vyzval ho k tomu právě nějaký zástupce té filozofické obce, natočil obhajobu Sokrata. Oni ty filozofové už s tím předtím měli problém, jo, že prostě jako bosonohej Dušek bude točit jako Sokrata, jako, který taky chodil bos, jako, nebo co, jako. Pak do toho proběhla akce Dušek, že jo, přes léto. Takže prostě filozofové najednou řekli prostě, že jako Dušek přece nemůže jako, jako číst Sokrata. A teda bohužel jsem si nedal už nic dělat, už to načetl, už to tam jako je, že jo. No ale prodávat se to nebude. Prostě protože jako a teď jsme se jako o tom bavili. A já jsem říkal, a kdo jsou ty filozofové? Nemůže to být tak, že vlastně filozof přece nemůže být politizovaný. To není možný. Jestliže jeho srdce se obrací nahoru i dolů, k nebi i k zemi, no tak jeho pozice je v těžišti. Zásadní přece postoj filozofa je nestrannost. On nemůže fandit ani tam, ani tam, pokud je filozof. A jestli se politizoval, tak to není filozof. Jo, proto nám to chybí. Ta kotva tam není. Jo. Poslední filozof tady velký byl Patočka, že jo? Tak se na to podívejte, jako. Oni říkali, vždycky jsme se o tom bavili, že ten jeho pohřeb, na kterém lítali ty vrtulníky, že ty komunisti mu nemohli udělit větší poctu. Jo? Mirka Spáčelová musela dát nulu, aby ukázala tu kvalitu, prostě, jo? Která tam je. A vlastně tohle, jakoby, když se na to podíváme v tomto smyslu, tak to by byl funkční svět, jo. Srdce se obrací k Bohu, je tam umění. Srdce se obrací k hmotě, je tam věda. Filozof stojí mezi tím a zprostředkovává tu komunikaci. Jo, vysvětlí, co asi ten umělec vlastně jako asi tak jako říká, když teda to člověk už nechápe. A tomu vědci řekne, jistě, bratře. Ale není to jenom tak, jo. Nedozvíš se o delfínově agresi pouze tím, že ho rozřežeš zaživa. Jo? Něco se dozvíš, ale není to všechno. Potřebuješ trochu komplexnější informaci, abys mohl něco vědět o delfínovi. Tak tohle to vlastně potřebujeme. No a teď vlastně, když se na to podíváte z tohohle úhlu pohledu, tak samozřejmě my jsme bohužel odchovanci té arogance, která si myslí, že může o něčem rozhodovat, ale ve skutečnosti, když přijde Hawkins a řekne stvoření a evoluce je to též, tak on vlastně říká, každý krok v té evoluci je nevyhnutelný. Jo, proto samozřejmě člověk se potřebuje ptát, proč lidstvo v současné době muselo přepnout tu strunu tak, že ohrožuje kompletně všechno. Život. Jo, ohrožuje život vlastně. A samozřejmě, že jako najdete tam jakoby smysluplný odkazy už někde u nějakého Joachima de Fiore a pak to najdete prostě u dalších myslitelů a filozofů, který vám říkají, že jasně, prostě nejdřív tady byl člověk, který byl v té nevědomí participaci, že jo? To znamená, že mezi ním a zvířetem vlastně nebyl skoro rozdíl. Teda kromě toho, že to zvíře bylo šťastnější, poněvadž jako nevědělo, že je takhle v hajzlu. Jako. Prostě bylo v hajzlu. Jako. Člověk už si to začal uvědomovat, tak s tím měl velký problém. Pak se teda začal emancipovat a my jsme na konci toho věku té emancipace. A všichni vlastně tyhle ty filozofové mluví o tom, že
ten věk, který má a může přijít, nevíme, jestli přijde, by měl být ta reciproční participace. Jo? Teďka vlastně je tady emancipace. Vyhnaná ad absurdum. My, který prostě zničíme, kdybychom mohli, to stvoření, budeme vlastně říkat, je to hrozný, na světě jsou jenom debilové a roboti. A musí přijít nějaký Hawkins, který vám řekne, počkejte, stvoření a evoluce je totéž. Proto jestli máme dojít od někud někam, tak musíme projít touto fází a musíme ji překonat. Tato fáze musí být překonaná, jinak nemůže přijít ta další. Jo, je to samozřejmě komplikovaný, protože to nikdo neříká, že my to zrovna překonáme. Když se podíváte na dějiny lidstva, tak zjistíte, že zřejmě těch pokusů bylo dost už. A zatím vypadají, že jako skončili v houští. Ne, to neznamená, že náš pokus jako neskončí v houští, jo? Zatím tam celkem jako vehementně směřujeme. Ale přesto, z tohoto úhlu pohledu, jakoby pokud ten duch se inkarnuje do té hmoty, což teda vyžaduje tu evoluci, tak každý ten krok je v pořádku a je správný a je dokonalý, tak, jak je. Proto je to sice šílený, to, co jsem tady v té první části popsal, je strašný, vlastně nepřijatelný, neakceptovatelný a přesto nevyhnutelný. Bez toho to totiž není možný. My musíme pochopit, že to ego už nás nezajímá. My musíme o něj ztratit zájem, o ty redukce. My musíme znovu zatoužit po tom tajemství, ne po tom, po té definici, ne po tom, jako já to chci kurva vědět, jako, je ten Bůh teda nebo není. Jako. A po smrti, jak to je. Ne, jo. Tudy ta cesta prostě nevede. Nevede, jo. Tudy vede jenom vlastně to, co jsem tady naznačil v té první části. To je jasné, to je prostě slepá. Slepá stezka, ale zároveň nevím, jestli je to naděje. Jo? Já naději moc rád nemám. Ale spíš si myslím, že to je jakási možnost evoluční a jako, nevím, jestli vás to uklidní, jo? Ale úplně v pohodě, když se to nepovede, tak nás to vrátí zpátky na start, klidně zas na ty buňky. Poněvadž se bavíme o věčnosti, a o prozřetelnosti. Takže tady jako v tom není problém vrátit se znovu na start. To je jedno, kolikrát se o to pokusíme. Ale nevím, jestli, já to nevím, že jo, ale možná ta šance je teďka docela dobrá. Jo. Já když mluvím takhle s lidma, tak oni celkem leckdo si to už je i uvědomuje. Jo. A už docela i chápe, že hledat rozumové prostředky pro to, aby jsme vyřešili naši nerozumnost, moc nefunguje. Jo, že spíš jako vlastně otevřít se té nelineáritě je možná mnohem zajímavější, i když to ego říká, počkejte, neblbněte, jako, pacha, no, pojďte radši, to tady zničíme. To je jistější. Jo, takže ta duše v tom digitálním světě, řekl bych, že pokud budeme jí fakt naslouchat, tak si myslím, že většinou by se člověk mohl uklidnit. Jo, může si vlastně říct, dobře, tak co se dá dělat, dají děti, já jim vždycky říkám těm dětem, zajímalo by mě, pro jaký život vás připravují ty tablety? Nemyslím ty z lékárny, jo? Ty takový, ty, jak oni takhle tam. A jsem dosa rád, že u toho nebudu. A potom snu. Ten sen mě v jistým smyslu uklidnil, protože když jsem si říkal, jestli jsem tady 2000 let nebyl, tak já zase tady nemusím, já si počkám, že jo, prostě, v klidu. Se na to budu koukat jako na telku, jak to tady prostě vedeme. Takže asi neřeknu nic nového, když jako zdůrazním, že naslouchat duši za jakýchkoliv okolností je vždycky dobrý, i když nám bude říkat věci, které naše mysl nechápe, protože žije v bludném přesvědčení, že něco ví. Ta duše otevře tu cestu. I když o ní skoro nic nevíme. Ale na druhou stranu víme, že jako miliardy let celkem už proběhly. Že? A teď jsme tady. Na konci jedné cesty.
A třeba na začátku jiný. No. A vždycky mi pak někdo říká, a jak to víš? No. A já mám sen, ve kterém prostě mámě a bráchovi říkám tohle. To přece neříkám já. To je něco zevnitř, to je něco z té hloubky. Jo. A vím, že vždycky, když chcete tomu líp rozumět, tak si proštudujte toho Junga, speciálně tu červenou knihu, kde on vám řekne, že v určitý fázi svého života prostě byl už plnej nasycený toho světa těch jevů a tenkrát k němu promluvil duch hlubiny a řekl mu, já to řídím. Já to tady řídím. Prostě, jo. A já jsem to vnímal takhle, že ten duch té hlubiny vlastně tam promlouvá. To není jako žádný, se mnou ani nějak nesouvisí. Mám dojem, že tam promlouvá ten duch té hlubiny. A tohle on říká vlastně. Jo, tohle on sděluje. A proto to má smysl zkoumat. Jo. I když, jak říkám, i když to někdy je možná znepokojivý. Tak nevím. Já jsem to tak otevřel, tak jsem zvědavý, co mi k tomu řeknete vy. Co ta duše v tom dnešním digitálním světě? Kdy použít rácio, cít a duš a rozum? Pardon, ještě jednou. Kdy použít rácio, cít alebo intuíciu? Podle čeho máme tři dložky jako trojčlennosti a podle čeho budem poznat, že to je správně? Já vám třeba řeknu, že mně to se zdá a někdy jsem až na hranici jistoty, že rácio a cít je totéž. Jo, je to totéž vlastně. Jo. Tam jenom naše potíž je v tom, že muž většinou moc nechápe, proč by cit měl být racionální. Protože muž se řídí tím myšlením a on by chtěl, aby ten cit se nějak líp jako pojmenovával. Jo. Zatímco cit je spíš jako voda, která se dotkne věci a zprostředkuje ten kontakt. Ale on to někde říká dobře Jung, on říká vlastně myšlení nám říká o něčem, co to je, a cítění nám říká, jakou to má hodnotu. Jo? Kdyby muži a ženy žili ve větší harmonii, tak bychom to věděli velmi dobře. Jo? Ten muž by naslouchal té ženě, jejímu citovému světu, a ta žena by líp rozuměla obraznému světu nebo myšlenkovému světu těch pojmů. A dohromady by se to navzájem okysličovalo. Jo? A to by fungovalo skvěle. Jo? A myslím si, že když tohle jako funguje, tak zároveň to otvírá ten prostor tomu srdci. Jo, protože kdybych to měl říct co nejjednodušeji, tak bych řekl, že ani cit, ani myšlení vůbec nepotřebujeme, když máme otevřené srdce. Protože to srdce vidí. To srdce prostě vidí. Oči jsou velmi matoucí. Jo? Ty souvisí hodně s egem a hodně jako zavádějí člověka vlastně jako do světa těch forem. Jo? Zaplať pánbu za ně, jo, páče, aby jsme tady se blbě pohybovali. Jo? Ale co opravdu, co vidí skutečnost, je srdce. Otevřený srdce. Jo? Jako ne, že srdce, který je zavalený dýmem, který je z mentálních nějakých jako složitých operací, nemůže nic vidět. Jo? To vidí jenom ten dým. Ale otevřený, skutečně otevřený srdce prostě je jediný orgán, který můžeme vidět skutečnost. Takže to by úplně stačilo. Jo? Pak se k tomu cit připojí a myšlenka to následuje. Jak si to otevřím? Srdce? Potřebuji jednoduchý návod. Hrajte si s malýma dětma. Běžte mezi malý děti na pískoviště. A chvilku tam s nima prostě dovádějte. A podle čeho víte vy, že se neuvázlo nějakou megu a že čerpáte z toho vlastného pramene z hodnou? Podle čeho vy víte? No, sám o sebe. Tohle je otázka hodně jako komplexní. Jo? A musím říct, že já radši jsem zdrženlivý ve svém vnitřním prostoru, právě dokud nezískám tu jistotu. A tu jistotu já opravdu jako nečerpám ze světa vjemovýho, senzorického, ale ze světa, který je neviditelný.
protože on je pro mě jakoby víc ryzí. Jo? To, co přichází z tohohle světa, vím, že to ego, ono tam taky do toho kafrá, ale nemůže tolik. Nemůže do toho tolik vstupovat. Jo? To znamená, pro mě jsou to zprávy jako víc relevantní, zejména, když tam potom najdu souvislosti. Jo? Když tam uvidím, jak to koresponduje. A jako, kdyby... Já vím, že tohle je podle mě skoro nevysvětlitelný, ale když se na to ptáte, tak vám to řeknu. Jo. S rizikem, že zřejmě to nebude pochopeno. Jo. Ale vzhledem k tomu, že to ego, jak jsem se tady snažil vysvětlit, je opravdu jako lineární, tak ono skutečně neumí poskytnout jiný obraz, než obraz jako kauzální. To znamená, tohle se děje proto, že tamto a tohle a tohle. A následkem je to, toto. Jo, to je vlastně ta redukce. Zatímco v momentě, kdy se dostáváte v tom prožitku mimo nebo nad, jako z dosahu toho ega, tak vlastně to zjišťujete podle toho, já bych to označil jako pole. Každý něco prožíváme. Jo? Dokud jsme v té mysli, tak prožíváme spíš jako plán, očekávání, vyjde to, nevyjde to, výhra, prohra, jo? Jako zdar, nezdar, jsou to takový. V tom se pohybujeme. Ale jakmile se začneme přesouvat do té druhé dimenze, která je právě nelineární, tak začneme zjišťovat, že je tam nějaký pole. Myslím, já to nedovedu říct jinak. Je to pole prostě. Jo. A to pole má svoji vlastní tektoniku, má svůj vlastní rytmus, má svoje vlastní tempo. A když do toho ta mysl začne vstupovat, tak ona to bude zase znovu redukovat a bude to jako, jak bych to řekl, jako, jo, bude tomu brát tu kvalitu, ale když už jste to jednou si nadech toho, jak to pole to dělá samo, tak už ten rozdíl znáte. A pak už se jenom učíte vlastně nevěnovat tolik pozornosti tomu egu, ale víc nechat prostor tomu poli. Jo? Já třeba vím, že my hrajeme 20 let, že jo, nějaký představení, kde já mám tu úžasnou možnost, že prostě to tam všecko vlastně odpracuje Jarda, že jo. A já si tam brkám na kytaru za ním. Lidi na nás, oni ani nevědí, že tam jsme, jo. Tam oni koukají na Jardu, ježišmarja, pan Dušek. A my si tam tak jako brkáme. A já mám za těch 20 let, jsem prošel různýma fázema. Nejhorší fáze byla, asi tak po 5-6 letech toho hraní, že jsem úplně přesně věděl, co jako bude. Teď on tohle takhle dořekne a tady takhle si to přehodím, takhle se mám tu basu, tady tu kytaru. To je přesně to strašlivé utrpení, kdy to ego ovládne to pole právě a úplně zkazí všechno. Jo? Jako vezme tomu to kouzlo, vezme tomu to, co člověk předtím miloval, tak dneska si říká, ty jo, koukám na hodinky, jo, ještě hodinu. Jo? To je strašný. Já jsem naštěstí vždycky věděl, že to je špatně, jo? Tak jsem prostě hledal tu cestu a pak najednou tak po 10 letech jsem najednou zjistil, že ne, že hraju hudbu, ale že jsem v té hudbě, vevnitř jako. Najednou jsem byl vevnitř v té hudbě. A pak už to trvalo třeba jenom 5-6 let, jako jo? A pole se dalo do pohybu prostě, jo. A jakoby najednou zjišťujete, jako, a i rozumíte těm muzikantům, kteří vám řeknou, celý koncert je strašná práce. Strašná práce kvůli 3 minutám prostě v svatosti, jo. A já jsem to začal mít úplně v obráceně. Najednou prostě jsem někam vstoupil, teď tu něco bylo, pak najednou, ježiš, ono už to končí, to je teda zajímavý. A ještě najednou zjistíte, že prostě zpívám písničku, zjistím najednou, že jsem takhle metr nad sebou, takhle to nechávám běžet, ono to běží úplně samo. Samo. Jo? A to je to pole. Já tam nedělám vůbec nic, já si to jenom užívám. Jo? V tom bych řekl, že je ten rozdíl. Jestli teda je to trochu, já vím, že jako pro tu mysl asi to nebude jako návodný, ale pro toho, kdo s tím má trochu zkušenost, tak by mohl vědět, o čem mluvím. A pak teda začnete pěstovat tu účast v tom poli. A pak, když vidíte, že pole se hýbe samo, tak si můžete být jistý, že tam nemůže to ego do toho kafrat. Ono by chtělo, ale nemůže. Jo, poznáte to podle toho, že to skřípne. To jo. A pak budete řešit prostě to, čemu říkají ty Indové, že jo, ty dary. Nějakou jasnovidnost a důležitost a moc a tyhle ty prostě sračky. A pak budete mluvit s lidmi, kteří to využívají a to já tam léčím a tohle, a to je skvělý.
A vy si řeknete, jo, teď jo. Ale to nic z toho nemusíte. Pokud chcete jít dál. Pokud chcete jít dál. A proto mám rád toho Hawkinse, protože on vám pak řekne, jo, každá ta fáze má prostě problémy, že jo. Najednou, když někdo umí jako víc těla, tak prostě se třeba nechce vracet. Přesně, to blbci, prostě. No. Proč bych se tam vracel, že jo? Jo? A zase zjistíte, že má úplně stejný problémy, který má někdo, kdo překonává strach. Neříkám, že jsou stejný, ale jsou stejně těžký a možná, že jsou ještě těžší. Jo? Takže podle toho, jakoby těch signifikantních úrovní je samozřejmě mnoho. Nejvíc to poznáte podle toho, že prostě máte rád lidi, že jo? Takový, jaký jsou. Přestane vás jako zajímat, jestli jako tenhle by měl něco a tamten by měl něco jiného a proč tady ten ne. Takhle prostě to, takhle jsou tady, jsme tady takhle prostě. No. Ego řekne, no ale mohlo by to být jako co, lepší trochu. Ne. Teď jsme jeli s nějakým chlapíkem a on mi říkal, ty se nepřivazuješ v tom autě? Já říkám, ne, já když se přivazuju v autě, tak potom omdlívám a tím jako ohrožuju provoz. A on mi říkal, teď mi začal líčit ty příhody, jak to zlomilo vás, že jo, někomu. A já jsem mu říkal, no jo, to máš těžký, no. Ten vesmír prostě ty náhody vůbec nezná a všechno, co se stane jenom, protože se to prostě nemohlo nestat. Takže jestli si mám zlomit vás airbagem, tak prostě tak se to stane, že jo. I když se budu přivazovat, jako. Jestli to má být takhle. Proč bych se toho měl bát? Pro mě je to strávit prostě 30 let s pásem, který mě dusí, fakt radši umřu během 2 vteřin. Jako. Je mi to jako milejší, ta představa. Jsem obrátil se na moji ženu a říkal, máš to s ním asi těžký. Dá se předělat, co je nad tím polem? Nevím. Ale já si myslím, že už to pole je to, čemu by se jednoduše řeklo láska. A že vlastně, když do něj vstupujeme, tak se s ním seznamujeme a postupně vlastně se stáváme tím polem. Jo. A vlastně pak dobrý na tom je to, že už vás to potom ne, bych to řekl, není tam ten tanec nahoru dolů. Jo, není tam ta kompenzace, není tam to, já dneska je to skvělý, tak to zítra asi bude hrozný. Jo. Jo. To tam už jako nemusí být, jo, protože vlastně pak pochopíte, že už to víte, jo, že tam není jako nepřátelství, tam je fakt láska, jo. Naprostá, kompletní prostě, úplná. A navíc věčnost, v pohodě prostě, nikdo na vás nespěchá. Jděte svým tempem prostě, jak to potřebujete vy. Jo, najednou zjistíte, že vlastně to pole je na vás dokonale naladěný. Lásky plně. Mně se třeba občas stává, že prostě, když je krásné počasí, člověk chce vstoupit do slunce, chcete vstoupit do toho tepla, do pole, do vody, a pak jsem třeba zklamaná, že to vlastně se najednou se třeba ochladí a ta situace jakoby zmizí a člověk se cítí takový jako zklamaný. Ale to, že chtěla vlézt do toho stromu a cítit tu energii, tak to je možná takový, to už ta láska, a to tak jako cítím, že to je třeba součást toho, že to se mnou mluví, to prostředí. No rozhodně, rozhodně. Tak stačí ty stromy chvilku vnímat, co oni jako vlastně reprezentujou. To je vlastně jako, já vím, že to zní pro mnoho lidí jako takový jako ezoterický blábol, ale ten prostor, to je celá jedna modlitba. To je prostě normálně v pohodě modlitba. Permanentní, trvalá prostě. Ne, jak bych to řekl, nedogmatická. Ona nemá jako charakter, že by někdo řekl, jo, ale ty se modlej líp, tam ty hůř. Ne. Všecko prostě je to v tomhletom nádherném stavu. A vy jste to sama řekla, že by člověk něco tak jako chtěl, no. Pak je překvapený, že tam je trochu něco jiného. No, že si pak tomu stromu jako nesednu, třeba sedím tam těch 10 minut a už asi stačilo, ale to není pravda, jako klidně bych tam měla sedět, to je moje práce teda, a já o tom vím, že bych tam měla si sednout fakt třeba na ty 3 hodiny, a ne ty 3, ale
třeba jak to cítím, ale ne za těch 10 minut odejít, že? Já třeba doporučuju, vím, že to je takový, jako zní to tak jako debilně, jo? Ale já to hodně cvičím, měl myslím, Horníšek má takovou knihu Dobře utajené housle, se to jmenuje, si znáte, oni vždycky seděli v autě, že? Čekali na maminku, protože prostě potřebovala ještě něco si doma jako dodělat. A pak už i ty děti se ptali, a maminka jako, co teď dělá maminka, jo? Když už půl hodiny seděli v tom autě. A on právě nechtěl říkat, no, co zdržuješ, jo? Tak říkal, maminka se učí na housle a ona to ještě moc dobře neumí a stydí se, že byste se jí smáli, protože hraje špatně. A tak ona vždycky, když je doma sama, tak si cvičí na ty housle. Jo? A pak ty děti chodili po tom baráku, hledali ty housle. Že? Proto se to jmenuje Dobře utajené housle. Jo? Že? To víte, maminka, to nemyslete si. To vy, i když se jí zeptáte, to ona vám neřekne, že se učí na housle. To je kvíl. Já bych vám to taky neměl říkat, že jo? Říkal ten tatílek. No a já si třeba myslím, že když se stane člověku takováhle věc, tak ta mysl vždycky udělá to stejný, jo? Řekne, ty vole, a co teď tady budu dělat? Ale zkuste jako tohle vynechat, protože zrovna tam jste, vy nevíte, jak tam budete dlouho, a prostě tam jenom buďte. Jenom tam buďte prostě. A najednou zjistíte, že prostě to celý na vás mluví. Celý prostě, jo. Strom, vítr, slunce, mrak. Teďka vlastně já jsem mluvil s jedním indiánem, který tady zkouší se aklimatizovat a on doteďka žil vlastně do svých 30 let opravdu jenom v té Brazílii, jo, jenom v těch jako v té přírodě. A já mu říkám, co říkáš na ty lidi tady jako? A on, lidi? Jsem ještě nezačal vnímat, jako já mám teďka, a to už asi půl roku na tom pracuje, já jsem šťastný, že už trochu vnímám mraky. Lidi, jako to děkuju, jako jo. Jsem říkal, jo, nespěchej. Jestli už si začal vnímat mraky, to je dobrý, jako jo. On, já si to taky myslím. Jo, prostě taky zvyklý, že jo, na jiný svět. Můžu se zeptat, a co ty média do toho, jako máme se tomu vyhýbat, nebo nenechávat na sebe působit ty mobily a televize. Já bych se nevyhýbal ničemu. Já si myslím, že vyhýbat se něčemu znamená s tím, jako potřebujete protilátky, jo. Všichni potřebujeme ty protilátky. A vlastně nemyslete si, že tady se nějak jako bude brzdit, jo. Jako tady už se sice dávno naráží, jako poměrně jako prudce. A já jsem dneska o tom právě mluvil s jedním kolegou a říkal jsem mu, člověče, pro mě takový lakmus. Teďka je ta americká základna, kterou tady cpou, že jo. A já jsem fakt na to zvědavý, protože mně přijde, že ten pohyb je z obou stran. Jo? Na jedné straně prostě hroutící se systém se snaží vytvořit si opěrný body, jeden z nich je americká základna tady u nás. A druhý je vlastně ten pohyb toho ducha. Jo? Ono to často, a to je to, co říkám, ta evoluce a stvoření je totéž. Jo? To není tak, že by ten duch si říkal, já počkám, až je to přejde a potom... Ne, on to klidně použije. Vím, že když mi jeden kamarád říkal, že nějak kritizoval počet lidí na planetě, tak ten duch mu řekl, vy si myslíte, že jako rozhodujete o počtu lidí na planetě? To je moje věc. Mu řekne prostě. A má pravdu. Jo, jasně, ten člověk pak musí říct jinou věc. Že to říkal někde Jung a myslím si, že má absolutní, že to řekl přesně. Jo. Musí se zabývat těma limitama, který ten duch tady má. A on říká, chcete uvažovat o tom, jak je Bůh dobrý? Tak hledejte lidi, kteří vědomně konají dobro. Tak je Bůh dobrý. Kolik takových lidí na planetě je, tak je Bůh dobrý. Není lepší. Zbytek je put a instinkt. Jo, to běží samo. To, tím nemá cenu se jako v jistým smyslu zabývat. Jo. To je jakoby, to je prostě takhle, to je samospát. Jo. A když potom člověk jako hledá spůt, tak to by se nemohla jezdit tramvají, autem. Jo, jako člověk by potřeboval to, jo, to by nebylo špatný. Jo. Třeba to k tomu i směřuje, to já nevím, jo. Ale podle mě je to zbytečný, proto mě to tak nadchlo, že ta evoluce a stvoření je to též, protože právě je to výzva k tomu to prostě akceptovat. 5G, není to málo? Nešlo by skočit z 5 rovnou na 12, jako, co? Rozumíte, jo, jako, mně se vždycky zdá, to je totiž... Ten strach, jo, který je vyvolávaný tady tím, je ohromná brzda
toho celého. Jo. Já jsem to jednou zažil v tom Kolíně, tam jsem si to uvědomil, jak ten duch pracuje. Jo. My jsme byli kluci ještě, hráli jsme fotbal, mohlo nám být 12 nebo 13, najednou jsme všichni padli na tom hřišti a nemohli jsme dejchat. To trvalo asi půl minuty. Pak jsme nějak vstali a zase jsme už mohli dejchat líp. Pak jsme se dozvěděli, že tam prostě jsou chemické fabriky, že se rozbil vagón plný čpavků a udělal to mrak. Myslíte, že se ten vítr otočil nad to město? Jasně, že ne. Proč by to dělal? Odfouk to někam pryč? Jo, lízlo nás to. Jo, pocítili jsme, že jako by to asi nebylo milý, kdyby najednou čpavek prostě jako projel Kolínem. By asi tady prostě pár tisíc lidí nebylo. Ale proč by se tohle mělo dít? Jo, kdyby se to muselo stát, tak se to stane jakkoliv jinak. Ale proč? Jo, můžete klidně vyhodit prostě vagón čpavku, dva vagóny čpavku prostě. A když nemá to nikomu ublížit, tak mu to neublíží. Já se pamatuju, že kdysi, jestli jste zkoumali třeba detaily, jednotlivý detaily té tsunami, tam někde v tom Thajsku, tak tam prostě jako vám vypráví příhody, ze kterých se kroutí palce u nohou. Tam krokodýl zachrání nemluvně. Jo? Když vám to pak říkají očití svědkové, tak se vám tomu nechce věřit prostě. Nám to vyprávěl ten kamarád, jo, který říkal, tak my jsme tam letěli, že jo, se ženou, s dítětem malým. Já jsem tam chtěl do toho hotelu na Vánoce a na Silvestra. Můj oblíbený hotel, na Vánoce plný. No to bylo první, to mě teda strašně otrávilo. Jako. Řekli mi, jo, po Vánocích se tam můžete přestěhovat a Silvestr už můžete být v tom hotelu. Potkali jsme ještě ty lidi v tom letadle, kteří letěli do toho hotelu. My jsme říkali, my vám tak závidíme. Můžete Vánoce prostě být tam, jako, to musí být úžasný. Přiletěli do toho blbýho hotelu, že jo, kde je daj, ne s malým dítětem do přízemí, ale jak chtěli, ale prostě do prvního patra, že jo, že oni prostě bez výtahu. Ježiši Maria, to je teda pakárna, oprus už, aby jsme jeli pryč, že jo, tady odsud. No, tak prostě, a aspoň snejtra snídaně. Dítě, které vždycky vstávalo v 6, spí, že jo, do 9, nebo do kolika. Že zaspali, tak ještě ani ta snídaně. No, teď vyšla ta žena na ten balkon a říká, a oni ty debilové tady nemají ani moře. A to byl ten moment, kdy to moře ustoupilo. Jo. No. Pak se moře samozřejmě vrátilo, jak víme. No a oni tam na střeše prostě s malým dítětem jako počkali. V tamtom jejich oblíbeném hotelu utopení všichni, na snídani utopení všichni. A celou tu dobu si ten chlap jenom říkal, fuj, to je hnus, tohle nechci prostě, jo. A na ministerstvu náhod prostě měli jako plný ruce práce, aby prostě... A mě pak někdo tvrdil, nevím, jak to teda věděl, že vlastně jako opravdu bylo už dopředu jasný, kdo umře a kdo ne. Prostě to nějak jako ta prozřetelnost právě ví. A nám se to jeví jako náhody. A něco jako neuvěřitelného. A podle mě s tímhle je to stejný. Jestli 5G, 6G prostě. Já bych se nebránil fakt ničemu. A ještě přidejte. Mě teď říká Věra. Ne, vlastník, že jo, o nějakým chlapovi, co prý, to si představte, jo. To by měl někdo zpracovat. Prý někde v Sudetech žil chlap, který byl přesvědčen, že je rytíř, jo. A měl i dům takovej trošku jako hrad postavený a měl to kopí a ty brnění a prostě to všecko si to jako cvičil. A teď jako do toho ty Němci, že jo, v tom 38. jako nastupovali a on prý fakt si sednul na toho koně a s tím kopím a s tím brněním prostě jel zastavit Němce, jako jo. Oni prý ho nějak objeli a jeli dál. Oni zase tohle oni respektujou, jo? Oni neměli ani potřebu mu ubližovat, jako, že to byl stejný magor jako oni, že jo? To oni ctí. Ale musím říct, že se mi to hrozně líbí. A mně to přijde vlastně v něčem strašně podobný, jo? Jako my tou technologií. Teďka nedávno někdo to říkal, kdyby vás to, nevím, jestli vás to uklidní, ale někdo říkal, že my z té reality nezachytáváme ani ty 2%. Z té skutečnosti. My si stavíme obraz, ze kterého něco vyvozujeme na základě necelých 2%, který k nám pouštějí naše smysly. My, kdyby jsme věděli, co se tady celou tu dobu odehrává,
možná některým z nás by slezli palce u nohou, jako nechty. A jiný zas by byli mnohem spokojenější. Jo. Nevíme nic a chceme z toho něco vysuzovat. A nenecháváme to na tom Bohu. To ještě vám řeknu, to určitě znáte, že jo, tu příhodu z té chatrče. Jak někomu zavraždili to dítě. A ten chlap byl z toho fakt jako špatný, protože to bylo brutální. A on vlastně byl hodně naplněný takovým jako právě tím vztekem, jo, a těma věcma. A dostal se v takovým změněným stavu vědomí, se dostal vlastně k božství, který se tam jako reprezentuje jako tři bytosti. Myslím, že tam je žena, Černoch, že jo, a takovej chlapík, který za toho Krista, ten tam furt hobluje něco. A hodně, on vlastně nejvíc skoro komunikuje s tou ženou a ona ho tak postupně mu ukazuje, co to jako se stalo, v jakých souvislostech se to stalo a tak dále. A pak v jeden moment, myslím, že v tom filmu to není, ale v té knížce to je, tahle ta paní říká tomuhle chlapíkovi, proč ty mě vlastně nepustíš k tomu vrahovi? Já? No, já bych s ním hrozně ráda pracovala. A nemůžu. Jako proč ne? Ty nejsi všemoucí. O toho nejde, jako. Ty ho držíš tou nenávistí. Tím strachem. Nemůžu k němu, protože ty mě tam nepustíš. Jo, a tam si to pak člověk uvědomí, jo, jako kde všude se blokujeme a proč. A jasně, že tady jsou jako síly, které s tím strachem pracují skvěle. A ty vám to řeknou, 5G je bacha na to. Jako. A opatrně, jako s těma digitálama. A budou z toho jenom debilové. Jako. A nechte si radši namontovat prostě novou šedou kukuru mozkovou a ten už to umí. Ten za tou maskou, nebo jak se jmenuje. Já bych jim nechal volný pole. Jako ten rytíř. A houšť. Jen přidejte. Jak by se mohl vědomě milovat někoho, kdo například vědomě ubližuje malým dětem? Vědomě to nemůže nikdo dělat. No, ví, že mu ublíží tomu dětaťu, nebo děťom, a robí to. Ne. Kdyby, jako, já vám zkusím vysvětlit, co si myslím, že je jako vědomě. Jo. Vědomě něco dělat znamená konat s vědomím důsledků a významu. Pokud někdo si je vědom důsledků a významu, tak tohle dělat nemůže. To není možný. Takže ten člověk to nedělá vědomě. Dělá to vlastně právě nevědomě. A myslím si, že nejlepší, co můžeme takovému člověku dát, je zastavit ho, pokud můžeme, a rozhodně mu dát soucítění. Rozhodně. Protože to musí být strašný. Tohle dělat. A jsou to lidé vůbec ještě? Samozřejmě, že můžou. Jo, já si myslím, že jako robot už by to nedělal. Jo, pokud už je tam jako... Víte, vy narážíte na jako hodně složitou strukturu. Já tomu obecně říkám zkaženost. Jo, když se sem člověk narodí, tak vlastně on ví, že jde do otevřeného prostoru. On ví, že může i odejít horší, než sem přišel. To ví každý člověk. On sem samozřejmě přichází proto, aby se posílil a zlepšil. Ale může se mu stát, že sedne na lep, prostě, jo, právě příliš tomu egu a prostě odejde vlastně zbídačenější, než jsem přišel. Dokonce se to docela děje často. Takže to není nic jako výlučného, ale jako když potom o tom uvažujete, jo, tak já třeba se přiznám, že mám s těma lidma, jako nemyslím tím, že sentimentálně jako lituju, ale mám hluboký soucítění s jejich nevědomostí. Protože to musí být teda velký zapomnění, když tímhle člověk prochází. A můžete ho třeba upozornit, jak říkám, když máte možnost, tak do toho můžete vstoupit. To je to, co s tím můžete dělat. Já třeba jako nemám problém, když mluvím s někým, vidím, že mi prostě lže do ksichtu mu říct, a proč vlastně pravda tě ohrožuje? Myslíš, že pravda by ti ublížila? Já mu to nabídnu, tu možnost, jo? Ale je to jeho věc,
zase na druhou stranu respektuju, kudy on si jde. Protože vemte si, že nedávno jsem vlastně mluvil s jedním člověkem o Ježíšovi, že jo? Protože samozřejmě jako na Ježíše těžko můžete vynechat. Když už jako se rozhodnete jít po nějaký cestě, tak to je jako síla, na kterou rozhodně se s ní setkáte. A tenhle ten chlapík mi říkal, hele, já jsem o tom hodně přemýšlel a hodně jsem jako hledal i v těch pramenech a já si myslím, že Ježíš jednu velkou chybu udělal. A jsem se říkal, hele, já si to skoro myslím taky, jo. A co ty myslíš, že to bylo za chybu? No, začal léčit lidi. Neunes to, o čem mluvíte. On to neunesl prostě, jo. A začal je léčit. Ale to nebyl důvod, proč jsem přišel. Dokonce je klidně možný, že... No jasně, že ne. Nikdo nemůže nikoho léčit. To není možný prostě. To kvůli tomu, aby preukázal, že ver a bude ti dopřijaté a uvidíš, a že nerobil to kvůli tomu, aby léčil, ale skoro aby oslal toho. Já bych to řekl ještě přesně. My ani nevíme, jestli odléčil. My víme jenom, co se nám někdo vyprávěl. Jo? A to, jak se to traduje, nám právě říká, vemte utrpení druhého na svoje bedra. V tom je ta zpráva, jo. Já si osobně myslím, že Ježíš nic takového ani nedělal, nevím. Já jsem s ním měl setkání dvě a prostě obě byly jedna z nejlepších věcí, co jsem v životě mohl zažít, jo. A ne, tam nebyla stopa sentimentu. Ani stopa. A vím, že jednou mi řekl, něco řekl mi, nech to plavat. Já jsem si myslel, že jsem nejhorší člověk na světě. Najednou se objevil, řekl, nech to plavat. Já říkám, no tohle nemůžu nechat plavat. A on řekl, tak jo, tak se trap. Ahoj. Tam nebylo jako, rozumíte, tam právě bylo jako to, co jsem zažil já. To bylo ohromný jako vědomí. Chceš se trápit, tak si klidně tráp. Ještě myslím, že dodal, nemám na starosti jenom tebe. Ještě mi vrta v hlavě to, že člověk nemůže vědomě robit zle. Nie, lebo že keby to vedel, tak by to nerobil, ale ja si myslím, že práve problém tých ľudí, ktorí konajú, teda odpustí nevedomým, ale sú ľudia, ktorí aj vedomé a idú cestou zla. Vedia, čo tým aj následky, aj že vyžia, urobia. Ne, ja si... Skúste mi to vysvetliť, ako to myslíte. Je to, ja viem, že tohle je veľmi ťažká etická otázka, ktorú som řešil už s mnoha lidma, jo. A je to fakt ako ťažký to chápat, protože... Já nejlepší vysvětlení, s jakým jsem se setkal, bylo v knize Příběh jednoho snu od nějakého pana Mendese, nebo Menzes, takhle nějak se jmenoval, jo. A prostě fakt, já jsem prodle se toho se pamatuju, Menzos, jo, jako si Menzesem to nějak souvisl. A zdálo se mi to hodně pěkný, jo, že má tu očistnou v sobě energii. A on tam vlastně, jako, protože navazuje na brazilský spiritismus, který tam je velmi, velmi rozšířený, a ten spiritismus objevuje právě zákony toho stvoření, protože jde jako do toho neviditelného světa a jde tam velmi, jako, jak by se řeklo, jako systematicky, jo? Takže oni získávají spoustu informací a spolu je jako zpracovávají. A on tam právě říká, tady ten chlap, že démon, on ani neví o nějakém zlu. Jo, to, o čem mluvíte vy, si myslím, že se týká úrovně vědomí jako démona. A ten démon vlastně se sytí bolestí těch druhých. Jo, to je jasný, že on to naplánuje. To je jasný, že pro něj to je strategie. Jo, protože on to chce. Ale on neví o bolesti, kterou působí. A pokud duše démona dá souhlas k vývoji, tak první, co se stane, on ucítí tu bolest, kterou působí. To je první, co ho začne transformovat. A už nikdy nebude tím démonem, kterým byl předtím. Proto říkám, že neví, co dělá. On necítí bolest, kterou sám působí. On to neví. Ale ve chvíli, kdy tu bolest ucítí, což znamená, že už jako vlastně ta milost toho vesmíru doteče až k němu, tak on tu bolest ucítí, pak se zhrozí, pak se zděsí, pak je sám se sebou ve velkém rozporu. Ale už není ten démon, který byl.
a může vlastně dojít, která dejme tomu k úrovni nějaký andělský, a tam bychom mohli říct, že jako každý démon nebo každý anděl byl démonem, ale žádný anděl už se nestane démonem, protože... Jak dal Bůh svou svobodnou vůli a pokud má tě vědomosti, že to není správné, tak má na základě toho konat a jeho zavezuje k tomu konat a on to napřed tomu urobí, tak to je to zlo, že ublíží tomu, tak si poškodí tu karmu alebo něco. Přesně. Ale tím pádem vedeme kona a věřeme na to. No, on, já si myslím, že tam ta milost potom funguje skrze právě tu karmu. To znamená, že on bude jako zatěžovaný, jo? A zase bude zatěžovaný. A znovu bude zatěžovaný. A samozřejmě ten rozdíl mezi tím světem, jako řekněme tady tím, jo, který je takovej hodně, hodně zatemněný, hodně jsme tady odříznutý vlastně od informací. Tak jako když si to zkusíte představit z druhé strany, tak si zkuste představit, že ten někdo vyloženě jako touží a žadoní o to zrození, aby mohl lépe to udělat. A oni mu řeknou, já vám řeknu, jako je, to bude znít jako směšně, jo. Ale my máme, prostě já mám souseda, který má vlčáka, jo. A ten vlčák, bohužel, se mu stalo to neštěstí, že toho souseda nikdy nezačal respektovat, jo. Takže prostě vlčák ze svého pohledu je absolutní šéf prostoru, jo. On prostě, já se sousedem mluvím a on štěká. A soused říká, neštěkej. A on štěká ještě víc. Jako, no. Soused začne tam prostě sekat trávu a pes štěká na tu sekačku a soused mu říká, neštěkej. Že? A on štěká ještě víc. Jo. A tohle to tam mám už asi 8 let. Nedávno jsem se ho ptal, prostě kolik je vlastně tomu psovi? Že už se přemýšlel o nějakém jako řešení. Ale pak jsem si říkal, ne, přece ten pes tady taky není náhodou v tom mým prostoru, jo, kde já žiju a prostě zná mě od narození a vždycky na mě štěká, vždycky prostě, jak na nějakýho prostě cizí, a na každýho. Jo. Jediný, kdy neštěká, když jdu k sousedovi, třeba on má oslavu, tak já přelezu ten, nebo projdu plotem, jsem u něj v tom prostoru, kde on to šéfuje, myslím z pohledu toho psa, lehne si a je úplně v klidu. Protože to je jeho prostor, jo? To je tam to on má prostě ošéfovaný. A teď já jsem tak, a já mám mentální cvičení, já vám, prosím vás, neříkám, že to tak je, ale mám takový mentální cvičení a říkám si, tak tato, tak třeba Hitler, jo? Tak on přišel na ten reinkarnační úřad a řekl, prosím vás, já jako cítím, že mám docela jako nálož, já bych s tím chtěl něco udělat. A oni mu řeknou, no, nebude tak jednoduchý. A pak jako nějak jednaj. A oni mu pak řeknou, tak víš co, tak narodíš se jako pes k takovému chlapíkovi, který vůbec nebude mít sílu tě jako skrotit. A ty si úplně stejně budeš myslet, že to máš celý ošifovaný a budeš na každýho štěkat a vlastně budeš hrozně nepřátelský. A jenom když budeš myslet, že to máš pod kontrolou, tak budeš v pohodě, jo? A Hitler řekne, já vám ze srdce děkuju. Ani nevíte, jak jsem vám vděčný za tuhle možnost, jako odlehčit tý karmy. Já vím, že to je kravina, protože, ale mě, musím vám říct, že, a víte, co bylo nejzajímavější? Já jsem takhle si tam skládal nějaký dřívy, ten pes takhle na mě štěkal. Já jsem si k tomu dospěl a říkal jsem si, kamaráde, ty to máš teda fakt strašně těžký, jako. Pes přestal štěkat a normálně šel pryč. Po druhý zase, jo, to, ono to nevydrželo nějak, že by tím jsme měli vyřešený vztah. To jako rozhodně ne, jo. Ale no, hlavně jsou, jako v tomhle tom, jako nemají to jako my, že jo, mají to jako jednodušší, no. Takže jsem si říkal, je vždycky dobrý zkusit se na to podívat třeba i z tohohle úhlu pohledu, protože pak právě člověk líp pochopí, proč někdo dělá blbost, a proč, i když ho na to upozorníte, tak v tom pokračuje? Protože prostě nemůže jinak. Dokud to neuvidí, tak nemůže jinak prostě, jo? Samozřejmě v momentě, kdy už se o to dotkne, tak jak říkám, je připravený pro změnu, ale jako terapeut vám můžu říct, že jsem opravdu změnu v tomhle životě zažil asi 3x. Jako opravdu změnu. Jinak prostě vidíte, že někdo,
ano, pracuje na své cestě a tu cestu jako zušlechťuje. Jo, nebo jí zbavuje nějakých jako příměsí, který ho pořád jako činí nesvobodným, což je skvělý. A možná, že je to mnohem lepší než ty prudký změny. Ty jsou spíš nebezpečné. Když na vás kouká z nebe Ježíš jako, a budete léčit všecky, tak to jako ještě neznamená, že dojde ke změně. Jo, takže proto se to snažím říct, když toto někdo dělá, tak jako neví, co dělá. Protože já jediné zkušenosti, které mám s lidmi, který už jako, o kterých by se dalo říct, že jako jsou vědoměji, jaksi, jako vědomější, nikdo z nich se nevěnuje jako destrukci. Nikdo. Proč by to dělal? Když už ví, že je s tím hluboce propojen. Proč by destruoval jaksi svůj vlastní svět? Můžu se ještě zeptat, ano? V téhle souvislosti, jak třeba fungují jako ty borkovolici, alkoholici, lidi na drogách, prostě gambleři, jako jak se to dá prostě jim vysvětlit, že to není dobrý? Musí si sahnout jako na dno, nebo? Jo, já je vždycky podpořím, já bych je podpořil, prostě ono přidej. Ale jako destruuje jako to okolí, že? Když se to okolí nechá. Když se to okolí nechá. Protože to vám teda doporučím toho Erika Berneho, který má krásnou knížku a už je stará, jo. Napsal někde nějakých 60. letech, jak si lidé hrají. A on to vidí hodně s nadhledem, jo. A říká, že většina těchto her se je společenských. Potřebujete prostě partu, aby ta hra dávala smysl, jo. Alkoholik jako není spokojený, když se bude sám uchlastávat, jako. Potřebuje ženu, která se bude trápit. A už je hra zajímavější. Jo? Už dává větší smysl. Jo? Měl by tam být dobrodinec, který na to pivo s ním teda půjde. I mu ho třeba zaplatí. Pak by tam měl být lékař, který... No víte, neměl byste. Neměl byste. A to všechno patří do té hry. Bez figur v té hře ta hra jako není tak zábavná. A ty workoholici to mají stejný, jo. Já bych spíš řekl, když se o tom chcete bavit na té úrovni, o které dneska mluvíme, tak bychom měli víc vidět, jak ve vleku té mysli toho ega ten člověk je. A já si prostě myslím, že on to někde říká, Grof, říká to geniálně, říká, každá i negativní emoce samozřejmě ovlivňuje lidský život, jo, velmi. Vlastně v každém momentu. Ty nevědomí emoce, které si neseme o 3-4 letech, kdy jsme poprvé byli v tom těžkém jako karambolu, tak jsou sice někde pod povrchem našeho vědomí, ale pořád to tam vlastně jako generuje ten problém. A já si myslím, že ten Grof má pravdu v tom, když říká, někdo se optal, jestli vám dobře rozumím, tak třeba základní emoce je úzkost nebo strach, jo? Jako přítomná v tom prostoru. Ano, to tak je. Je možno překonat tuto emoci? A právě ten Grof říká ano. A nejlepší cesta, jak překonat jakoukoliv emoci, zejména samozřejmě si bavím o negativní, lásku nikdo překonávat nechce. Znám málo lidí, jo, který by takhle... Překonat negativní emoci je naplno jí prožít. Naplno jí prožít. Pak už se jí nemusíte bát. Už jí znáte. A poznáte ji. Ale kdo naplno prožije strach ze zániku vesmíru? Kdo naplno prožije paniku z konce civilizace? Jo? Kdo naplno si dovolí to prožít? Většinou to máme někde právě pod tím kobercem. Tam nám to tak trochu jako straší, strachá. Říkáme, no, mělo by se, nemělo by se. Mohlo by se a tak dále. Člověk to pustí naplno a tak skončí v bohnicích. Já vám něco řeknu. Já jsem teďka četl vlastně tu práci Mysterium Conunctionis, protože mám, už to studuju několik let a fakt musím říct, že víc a víc ta práce mě baví. Jo. Jako, jak je to jako udělaný, jo. A proč ten Jung to asi psal takhle. A on tam vlastně v tom třetím díle, bohužel už nepíše Jung, píše tam Marie Louis von Franz,
A mně se přesně jako každému pitomcovi, že se mi stalo, že si koupím Junga, těším se na Junga, pak to otevřu a vidím, že Marie Louis von Franz, jsem zase zavřel. Pak jsem 3 roky se vyrovnával s tímhletím prostě. Chtěl jsem a ono, to bylo jinak. A pak jsem si řekl, tak ten Junga si věděl, proč jí to jako o to požádal, tak jsem to začal znovu číst. Jako a vlastně musím říct, že si nemohl asi vybrat líp Jung, někoho, kdo to za něj jako dodělá. A tam je, ona tam právě říká jednu takovou věc. Ano, šílenství není něco, co by se nám nějak líbilo. Ale zároveň, to je právě to, o čem jsem teď mluvil, jo? Si ho apartně držíme od těla. A protože nás nikdy nekousne, protože se nikdy nenecháme uštknout tím šílenstvím, tak nemůžeme integrovat božství. Protože teda, kdybych měl shrnout obsah dnešního večera, tak pokud hledáte skutečného šílence, je to božství. To se vůbec neřídí jako naší představou o rozumnosti. Ani v nejmenším, jo. Rozhodně by nemohlo stvořit tenhle svět a pustit na něj lidi, jako. Kdyby jenom trochu uvažovalo rozumně, jo. Ale to právě ta láska nedělá. Jo. Takže ona tam říká, ano, tady vidíme, jak ten člověk je unesený vlastně tím svým jakoby šílenstvím. Věřme tomu, že to bude přechodný období v jeho životě, ale buďte si jistý, že z tohoto období bude čerpat. Protože kdyby si to nedovolil právě, tak by nemohl jít dál. Zůstal by vlastně před branou. A říkal by si, jaký to tam asi je. Říkají některý, že dobrý. Jo, jako, a jak říkám, to je vlastně ta základní otázka. Já jsem byl moc rád, že jsem se to u ní dočet, protože jsem si říkal, aha, proto vlastně ty bohnice, já mluvím s hodně lidma, kteří tam jako byli, a oni říkají, nejlepší kámoše jsem našel tam. Největší porozumění bylo tam. Jediný, co se nemohli vždycky dohodnout, že jo, kolik je těch husů teda, těch jako, Jana z Arku tam není jenom jedna, že jo, ty jsi byli taky, to ego pracuje i tam samozřejmě nějak, jo. Ale vlastně ta rezonance tam funguje, jo. To, jakým způsobem ty lidi spolu rezonujou. Takže nevím, proč se bojíme šílenství. A přitom myslím, že jako, kdyby se na nás někdo podíval nezaujatým pohledem, jo, třeba mimozemšťan, který by sem jako přijel na chvíli jenom a nebyl by právě kousnutý tímhletím egoismem, já myslím, že by nás těžko mohl jako posoudit jinak než jako partu úplných šílenců. Oni jezdí autama. Oni se zavírají, mají brýle proti slunci. Oni mají něco proti slunci asi. Zkuste si to vzít jenom jednoduše, jo? Když nejste, to jako ten cizinec, dobře slyší, že jo, věci a dobře je vidí. Tak jako kdybychom chvilku se podívali na sebe sama, očima nezaujatýho člověka, mimozemštěná, bychom asi koukali. A to je to, co si dovolí ty blázni. Proto vlastně, samozřejmě, že my máme to zařízené, takže jim potom tu cestu hodně jako zkomplikujeme. Jo? Narveme do nich tu chemii a budeme používat restrikce. Místo porozumění my máme restrikce. To jo. Ale jsou i lidi, já jsem s nima mluvil, kteří měli jako jiný zázemí a měli porozumění a setkali se i s láskou. A oni vám řeknou, nejlepší, co mě v životě potkalo. Šel na nákup, vrátil se nahej. Maminka říká, on byl vždycky jak hodnej. On neměl ani pubertu. Nejenom se vrátil nahý z konzumu a řekl prostě, všichni jsme se narodili nahý. Co to teda je to šílenství? Že robím neštandardné věci, věci, které se vykašle prostě na to, na nějaké principy a robím, co cítím. To je to šílenství, o čem je šílenství? Víte, co si myslím já? Já mám na to celkem jednoduchou definici. Já si myslím, že člověk se sem rodí proto, aby zesílil. Aby posílil a zesílil. Může se mu stát, že mu do toho vleze ten háček. A pak šílí. Ale právě díky tomu, že pochopí, v čem je ten háček, tak se může vrátit k té síle. Jo? V tom je šílenství zajímavý.
Protože ukazuje, kudy cesta samozřejmě nevede. Jo, to je jasný. Tudy ta cesta opravdu nevede. Je v tom ten háček. A ten člověk musí pochopit, kde ten háček je. A musí ho nechat bejt. A zase v pohodě sílí. Takže se nemusíme všichni zakonit z blázmu někdy na cestě, aby jsme mohli... Není to nutný. Není to nutný. Ale jako když uvažujete o tom, jako jak po té cestě se pohybujete, tak vám můžu říct jako s naprostou jistotou, že dojdete do momentu, kdy budete muset nechat rozplynout mysl. A to jsou, jak se říká, když jste v tom bodu nebo v tom stavu, nad kterým právě zůstává rozum stát. A tam prostě už jako dál ta mysl prostě nemůže. Jo? Ona vás dovede klidně na 95% té cesty. Ale poslední kroky už s ní dělat nemůžete. Já se vzdám mysle, pokračujem dál, já to jakoby to šílenství. Pro někoho jo, ale právě tam je ta výhoda, že tou dobou většinou to šílenství se děje lidem, kteří jdou na to moc rychle, nebo se jim to děje moc rychle a oni nejsou vlastně připravení. Je tam ten háček, to znamená to ego. A ono, to lavírování, když pak mluvíte s lidmi, kteří jsou v hodně intenzivním šílenství, tak vám řeknou, že stav nebe a pekla velmi rychle se střídá. Některý lidi jsou schopní vám říct, že i v řádech vteřin. Jo? V řádech dnů, samozřejmě v řádech hodin, ale i takhle rychle potom, jako to běží, protože to ego nechce se vzdát, nechce pustit tu kontrolu. Ta síla už tam jakoby je a ten háček prostě narůstá. Jo? A pak ten člověk opravdu šílí, neví co s tím. A ještě navíc, to, co má dělat v sobě, tu metalurgii, kterou má provádět v sobě, provádí jakoby projektivně venku, jo? Takže se jako promítá do toho světa a pochopitelně musí se setkat s naprostým jako nedorozuměním, neporozuměním, odmítnutím a restrikcí, jo? Což ho vrací zpátky. Já bohužel někdy musím dělat i toho, protože znám samozřejmě, mám klienty, kterým se to taky děje, i bohužel některým přátelům se to občas stane. A musel jsem i někdy prostě toho člověka zablokovat prostě. Jo, nejdřív zkouším dávat zpětnou vazbu. Já vím, že ta jedna kolegyně už mi kolik těch SMS-ek denně, já nevím, pak mi telefonovala, že jo. Pak jsem jí, já jsem jí pak jenom napsal, hele, já fakt nemůžu se věnovat jenom tobě, nejde to prostě, jo. To je já jsem frustrace, já jsem frustrovaná prostě. Já jsem na posledním místě u tebe, já říkám, hovno, tyhle, chováš se, jak kdyby jsi byla na prvním, jako jo. Ty už se stavíš mezi mě a mojí ženou prostě, jo, to nejde, jo. A vzhledem k tomu, že to, jako samozřejmě, že to chápat nebude, že jo, protože v tu chvíli ona je majitel božských jako pravd, tak jsem musel jí zablokovat a prostě, ale pomohlo to. Všimla si toho. Jo, a to je to ty lidi potom, fakt ku podivu, se vracíme zpátky k tomu sentimentu, jo. Těm lidem velmi pomůže, když vlastně jim řekne, teď dělej si, co chceš. Ale já se tohohle účastnit prostě nebudu. Jo, já to říkal někde, já vždycky uvádím ten Kundera, že jo, který si myslím, že v jistém smyslu do tohohle měl taky dobrý vhledy. Říká, když vám někdo bude říkat, že máte 4 nohy a 4 ruce a vy budete mu říkat ne. A on řekne, ne, já vidím 4 nohy, 4 ruce. Že? Vy se před ním slíknete, ukážete mu, že máte jenom 2 ruce a 2 nohy. A on řekne, má 4 ruce a 4 nohy. Tak ten Gundera říká, to je velmi zajímavá situace, protože na začátku tam byl ten blázen jenom jeden. A tomu se říká indukce. Tomu se říká indukce. Ne, včas nepochopíte, že tohle už jako není třeba brát vážně. Tak jo, já myslím, že se pomalu schylujeme. Teda já myslím, že už jsme se ráno schýlili. Jo? No, jsme to trochu přejeli. Má někdo ještě něco, co by ho mrzelo, kdyby nebylo sdíleno, vyřčeno? Já bych se vám chtěl povědět, že já jsem vlastně vaša faninka. A velmi rád jsem dobral vaše teda podcasty a vysvětlování, že to je archivní personě, alebo archetypy. A v poslední době mi to tam chýba, ta odbornost, kterou vy jste, že viacej to idete cez ten antropozofizmus, alebo to, čo vás viacej teraz baví a láká, a chýba mi tam ta odbornosť, že vedel by ste sa niekedy vrátiť aj k tomu vysvetľovaniu, čo nás baví laikov práve tej psychológie? No, přemýšlím o tom, ja víte, třeba to nechávam dosť ako bežet, jo.
Ale ono je to vždycky jako, je to velká otázka, ale vím, že třeba teďka ke mně ta synchronicita vyloženě posílá archetyp Puer Eternus. V několika případech prostě. I mi přišlo najednou několik klientů a řekli Puer Eternus, ničí mi život, prostě likviduje mě. Tak jsem se rozhodl, že udělám jako přednášku vyloženě na tohleto téma, jo? Puer Eternus. Ale ono, já jsem... Tohle přesně jste jako narazil na to, že já v poslední době nejvíc řeším vlastně, jak postupovat dál, jo, protože... Lebo já vám odpovím z takého pohledu, když vás mám, že to dáme, tak ono vás už blokuje, lebo mám pocit, že jste uletený trocha a že jste no, že tak... príliš, že se vzdialujete realitě, alebo že začnete dělat velice taky, že se profilujete tímto způsobem, čo je škoda, alebo já vám rozumím, keď vysvětlujete věci, alebo snažím se pochopit, že či byste se nevrátili takému to nějakému aj... No, uvidím, jo, ale spíš ne. Spíš ne, protože já si myslím, že na tohle je tady jako mraky lidí, jo. A mě fakt zajímá trochu něco jiného. Jo. A jako ne, já vám za to děkuju, protože já se skutečně jako v poslední to já někdy koukám i na diskuze, což jsem jako nikdy nedělal. A právě jsem nabyl dojmu, že to nějakým způsobem přitahuje poměrně dost lidí, kteří jsou v tom intelektu a oni chtějí ty informace. A oni chtějí vlastně bych to řekl, oni tam třeba řeknou, ale to už říkal. To už říkal. A se říkám, tyhle, ten člověk jako nemůže slyšet vůbec nic. Jako, protože si myslí, že už jsem to říkal. To není pravda. Jako, pamatuju si na svou babičku, taky jsem měl dojem, že mi něco už říkala. Že? A uslyšel jsem to, až když umřela. Co jako říkala vlastně. Jo? Protože právě, já prostě nechci živit intelekt. Jo? A vlastně... Myslím si, že má pokrmu fakt, jako je tak přežraný, jo. A jako spíš bych právě, jsem docela rád, že takhle to v někom vyvolá jakoby tuhle reakci. Protože si myslím, že mě to jako vůbec nevadí. A naopak, jako se domnívám, že je možný jít dál a blíž a spíš jako k obyčejnějšímu lidství. Mně nechybí informace. Já jsem to nedávno někomu říkal. Když se podíváte jako do sféry vědy a EZO, lidem vůbec informace těch jsou přehršle. Souvislosti. Za prvý se je musí každý objevit sám. A za druhý můžete někomu trochu možná pomoct, když mu maličko ukážete, jak ty věci třeba souvisejí. Jo? Ale to už není věc jako toho, co je považovaný za vědu. Naopak. Jo, tam někde, jako, já jsem si, nechtěl jsem o tom ani původně mluvit, ale mě nejvíc vlastně za posledních asi 3-4 měsíce zaujala ta aféra kolem filmu Smell of Freedom, nevím, jestli jste to zachytili. To je vlastně jako, to je typický, že když se na to podíváte jako z makro pohledu, tak jako to, co momentálně zažíváme, je prostě fantastický. Já si myslím, že prostě Indiáni už si sedli spolu k ohni. Afrika, Indie, tyhle ty všichni. Do dneška si pamatuju, jak nějaká paní říkala, víte, já žiju na pobřeží Slonoviny, jedna z nejbohatších zemí v Africe. A furt jsem si kladla tu otázku, proč žiju v tak bohaté zemi s tak chudýma lidma. A tak jsem šla studovat Cambridge. Ptala jsem se těch profesorů. A oni mi prostě neodpověděli. Jako. No, tak jsem šla studovat Oxford. Zase jsem se ptala těch profesorů. Oni mi fakt nebyli schopni jako říct, proč. A víte, co jsem udělala? Zašla jsem uvažovat sama. A přišla jsem na to, že kdybyste nás neokrádali, tak jsme docela v pohodě. No, rozumíte, jo? To mně přijde jako mnohem, mnohem jednodušší, ale potřebuje se, klidně se člověk, ať si vystuduje 8 těch škol, než pochopí, že potřebuje být primárně lidská bytost. Jo? A toho žádná škola nenaučí. A vlastně... Když jsem se tady dotknul toho filmu Smell of Freedom, tak to řeknu jenom jako ve stručnosti, že fakt myslím, že už to jako přetahujem. A určitě jsem to už říkal. Ale jde o to, že vlastně, když právě ty Indiáni už sedí už spolu u ohně a říkají, víte co? První, na čem se shodneme, nebudeme jim věřit jediný slovo. Jsou to lháři.
prolhaný a šejdíři prostě, jo. Mám dojem, že už na to přišli. Trvalo jim to stovky let, ale myslím si, že už konečně na to přišli. Tak teda přestali věřit jako šejdířům, jo. Co poznali šejdíři okamžitě, ekonomika se nám jako zhoupla, jo. Tadle paní třeba z toho pobřeží Slonovin řekla, možná to nevíte, ale 30% francouzské ekonomiky, francouzského hrubého národního produktu nebo ročního, jsou furt koloniální dluhy. Ty lidi furt jim posílají prachy za školy, které jim tam oni postavili. Prostě, jo, nebo za co, já nevím co. Ona tomu říká pornocharita. Se mi to se zdálo dobrý. Jako, jo. A teď prostě jako tyhle se sesedly, že jo, začínají se spojovat. Amerika to velmi silně pocítila. A teď jako ten fenomén, já vím, že to může vypadat jako nesmyslně, jo, ale oni poslali, že jo, do běhu 3 Oscarové filmy. Nezajímají mě ty filmy, vím jenom, že jeden je o Barbie, jeden je o Oppenheimerovi, aby jsme řešili svědomí. Jo, to je důležitý, aby jsme si připadali trošku jako na tom špatně. A pak ten Indiana Jones. Harrison, no, už prostě to víte, je to poslední film, aby jsme se na to jít podívat. A do toho nějaký chlap, který dělal v FBI, se pohyboval někde na, jako mezi Amerikou a Jižní Amerikou a zjistil, že existuje obchod s dětma, ale jako hodně rozvinutý. A že vlastně oni z těch slamů kradou ty děti v 9 letech. Rok je cvičej a za ten rok, když jim je 10, tak jsou schopní mít 15krát za den sex s pánem, takový tatínek, který trošku už je znuděný, tak on si zajede tam někam, že jo, tak se vece vrátí. Je to jako ctihodný občan. Jo, on není jako ničím špatný, jenom si takhle občas jako potřebuje ulevit. No, s chlapečkem nějakým. Toho oni mu takhle vycvičejí, pak tyhle ty děti asi tak 10 nebo 5 až 10 let, díl nikdo z nich nevydrží, jo, to se zeptejte někoho, tady jde na hlaváku, tady to taky celkem docela slušně běží, jako. A ale tam to vypadá, že aspoň je to jejich volba, jo? Tady prostě se jich nikdo neptá. A za těch 10 let se ošoupou, tak se prodají na orgány. A co tam ještě v tom filmu jako zaznělo, je, že předtím, než je zabijou, tak je mučej, protože když je mučej, tak jejich, myslím, podvěsek mozkovej nebo co, hypofýza nebo epifýza, vydá ten chrom adrenalin, který tyhle ty bohatý mají jako mastičku, že vypadají potom jako hezky jako mladě. Každý vám na to řekne, tomu přece nemůžete věřit. To je přece absolutní nesmysl, jo? A teď můžete sledovat. A tenhle ten chlap z toho FBI odešel, protože mu to bránilo dělat tu práci. Dělal to na vlastní pěst a zachránil desítky takových dětí. Převezl je a pomohl jim vrátit se zpátky do života. Jo? Pak se o tom natočil film. Já mám dojem, že se jmenuje Smell of Freedom. Nejsem si úplně jistý, že tady ten film neuvidíte. Je to tak, že jo? Sound of Freedom. Tady ho neuvidíte, protože byl pokyn, že se to tady distribuovat nemá. Jo, poněvadž tady se ještě furt poslouchají, jako to tam říká nějaký ten chlapík, se pěstuje ten rektální alpinismus, jako jo. Takže prostě to tady funguje takhle, jo. Ale nejzajímavější na to mi připadá, že právě třeba v té Americe na tenhle ten film chodí mnohem víc lidí, než na celý Oscarový bláboli. A už to vyvolalo reakci, že najednou tam někde vám píšou prostě, ale ty bohatý, snad nebudete věřit takovýmhle blábolům. Snad nebudete věřit takovýmhle nesmyslům. Vy podporujete tohle. A ještě se mi líbilo, já jsem četl nějakou analýzu a tam byl jeden z těch autorů, co tohle psali. Byl podepsaný jako Rothschild. Normálně to bylo to jméno, Rothschild. Já jsem si říkal, tak už vylejzají z těch těr. Už na ně začíná být vidět. Jako jo. A to třeba zajímá mě. To vás na žádné škole nenaučí. Někdo jiný vám řekne, nebuď takhle paranoidní. Nejde o paranoju. Jde o symptom hroutící se struktury. Naprosto zřetelný. Protože pohyby nepřicházejí ze zhora, myslím pohyby, které by změnily náš život k lepšímu. Jedině ze spoda. Od jednotlivců, který už říkají, děkuju, mě to stačilo. Já toho víc nepotřebuju. Proto, jo, to je jeden z důvodů, proč jsem si řekl, budu to dělat takhle prostě. Radši budu mluvit jako k srdci toho člověka. Ať klidně mozek protestuje. Mě to fakt nevadí. Můj mozek protestoval 8 let na škole. No dobré, ale
Přečtěte si, víte co, totiž já jsem navíc ještě zjistil, že přenášet jako tyhle věci, já třeba když se mám tu úžasnou šanci ponořit se do nějaký knihy, do studie, třeba o tom Mysterium Conjunctionis, mě trvá roky, než jako získám určitý ponětí o tom obraze, jo, až si tím teď to dočtu, dalších 5 let to budu číst znovu a pak si o tom možná budu něco myslet a pak vám to řeknu. Ale v tuhle chvíli ne, protože v tuhle chvíli to studuju prostě, jo. A jako jenom mi to přesně nahrává na to, co jsem vždycky byl přesvědčený, že to tajemství toho sjednocení je jedno z největších tajemství, kvůli kterému člověk chodí na tenhle svět. A je rozbíjen, je destruován, je dezintegrován, aby v něm vzrůstala touha po tom sjednocení. Jo? A samozřejmě, když potom vidíte ty prameny, jak jsou starý a jak jsou univerzální a všeobecní, tak pak se toho člověk může něco vyvodit. Trochu. Ale tak trochu mě to mrzí, že vám to chybí. A říkám, v Řevnicích bude přednáška Puer Eternus. Mám z ní už teď hrůzu. Tak jo. Já jsem si říkal, já bych vám tak rád řekl nějaký vtip, ale... Já už jsem všechny říkal. Jo, já vám řeknu jeden a bude teďka... Milan, jsem on nechodí, že tady se neprodávají knížky. Ale ne, on je ten, teda vtip je strašně krajně nevhodný, protože teď mi zrovna říkal, jsem dneska mluvil s jedním řemeslníkem, proč jako ke mně nechodí teďka. A on řekl, že mají právě v Izraeli sestru se 6 dětma a snaží se jí dostat sem a že to je fakt jako hrozný. Prostě asi, ale víte co, no, prostě to je, takhle to je. Takže jsem chtěl říct takový vtip židovský a on asi... Bude krajně, já to spíš jsem to nevěděl, já nesleduju zprávy, jo. Mě Jarda něco říkal o nějaký Izraeli, že tam něco hejbe a já to nevím, jo. U nás na zahradě v pohodě stromy rostou a syn můj přijel z Německa a říkal, tati, víš, proč mají Židi tak velký nosy? A říkám, to teda nevím, protože vzduch je zadarmo. Tak se omlouvám všem, kterým to přijde krajně nekorektní. Tak ať máme čím dál větší nosy. Děkuju. Mějte se krásně a přeju všem jaksi víc duše a méně ega.